have lost objective Apple. Dommage. A... Nee! Můžu být triple potřes, ty vole. We have lost objective Charlie. Šupka! Ty vole, ale dostal. Nikdo neoznačuje... Ty přátelé, vole. Aaaaah! Hovno. Ty krávo! Ah! Jo. Jo! Já se to teď už nevytáhl, ty vole. Ty vole, tu máš sekerkou do krku, ty sráči. Mu dal, a já jsem se udusil, vole. I believe I can fly. To musel trefit, vole. Nemám tu další sedlo, jako. Nevím, přijde mi to ale důležitý. Ty vole, teď jsem se posekal koněm, ty vole. A je tu tank, to není dobrý. Zase jsem ho poseknul. Dalšího, dva už jsem se sekal. A teď musím pryč, ne. Ty vole. Kam jedeš koni, ty vole? Ale je pod náma. Jsem ho trefil jednou pistolí, ale... Apri, ale leze další. Jsem mrtvý, cože? No, on tě prostřílil krsty jo. Mezeru. Jsem nic neviděl, neslyšel, jenom jsem prostě umřel. To se vypnul. Jsem dal zemo. Už mi to začíná trošku srát za ním běhat. Jeden. A hned druhej, ty vole. Dvě dobré, potřezy za sebou stály, ty vole. Ten druhej jsem viděl. To nevidím, až k čemu přišel. Co je, vole? Tam všechno to chci zabírat, vole. Jsem v textuře, ty vole. Jsem v textuře hory, ty vole. Well done. A nemůžu krsto střílet, samozřejmě. To si děláš prdě. Ty vole, vítejte v Battlefield 4, ty vole. Teda v jedničce, vole. Jo, no. No to bych se posral. Tyba, tady to strašně kropí vždycky, když se... Ty vole! To je strašná válka, kámo, tohle, ty vole. To je strašná válka. Ty vole, odkud to střílí? Ne, ty vole, mám pojebaný to. No, ale tak, vole. No, dělám to, ty vole. Takže to je rada, vole, pro všechny, vole, když se vám to mrdá, tak out tap, vole. Nic, vole, nebudu si hrát na hrdinu a jdu snipit. Ty krávo, teď mám helmu. Ty jsi byl poslední kill, kámo. Ty vole, teď měl štěstí. A tady kropím slušně, ty vole. No, ale. Tady furt chcípám. Tohle to bude potřes. Máš. Smrte. Piči. Ne, mě se tohle kolo líbí a to jsem sniper, ty vole. Se to nejlíbí, jo. Klasický, dva podřezy, ty vole. Ty vole, klasický, počkej, tři podřezy v řadě teď mám, ty vole. Ty vole, ty se pokropil. Že jo? Jo, trošku. Ty mě tam jako trošku otravovali, no. Kurva, zase jsem byl prosral, ne, nebo neprosral, ne, prostě jsem byl teď otočený. Ale vyházel jsem se sem off. Máš ty smrde. We have lost objective Charlie. Jsi naboural. Asi jo, no. Určitě, do stromu. Ty vole, ten kuň prorazil hlavou tady plot. Super. A jsi ho utekl mi. Ty vole. Come on.
Ty vole, dva jsem ubodal, možná tři, ty vole, nevím, nejsem si úplně jistý. A čím? Nožem. Co většině jsi nepresil? No a co, že kontrolují všechny objektivy, vole, my máme tady gunship, vole. Zupol tě všechno, vole. Přesně, vole, zeplín, vole. Proto to asi vyskočím, ale zabíráme Dčko od vzduchu. Skropil, vole. Někoho jsem zabil? Vehicle destroyed? Já jsem zničil, vyskoč. Vole. Není živo, nejsou ty život. Vole, no jo. Prdele. Opravuju. Tak se přepínej asi mezi. Já se přepínám. Dobrý. Jsem někoho sundal. Jak se schoval, vole, myslel si, že ho nevidím. Nic není. Co to? Co to je? Co to bylo, ty vole, já jsem tu měl lítající torzo, kámo! To se ti nedivím. Lol. Já jdu rozstřelit tam, s tou mám docela ráno. Ty vole, yes! Ty vole, napíš se mu na bajonet, ty vole! A to je zmrt, jsem chtěl zase zabajonetit. No je tam asi 200 metrů od tebe mortar, vole, tří na tebe. Já se na to vůbec už narodím. Dobrý, vole, já jsem tady teď vystřílel. Jasně. Tady hnedka náš triple pod vystřel zděla. Je, počkej na mě! Oh, ty vole! Táhne mě vlak, ty vole! Já jsem bebe! Měli tě vysvobodit, vole. Ty vole! To je hustý. Já jsem normálně byl vepředu toho vlaku, ty vole. A teď jsem nastoupil k tobě asi v 90 km rychlosti, ty jo. Tamhle je letadlo před náma, jo, ty nemůžeš před náma. Já jsem zádu. Ale nevadí, můžu. Jej, ty vole, mi to tu bliští, ty vole. Ne, pojď, je všechno pod kontrolou. Počkej, já to tady jenom otočím, tady máme bombra. Počkej, zastav se. Zacečku, vole. Já ho vy... Nice! Já jsem čekal, až se zastaví, ty vole, abych ho nevyplašil. Ty vole, kdyby nezměnil směr, kámo, ty vole, to by byl libovej kill. Schválně si můžu podřezávat mortaristy, nemůžu. Tak to nezměnili, vole, můžu jenom bodat. Ne, je to jako strašně zabagovaný ještě, ale... Další mortarista, ty vole, podřez. Byl takový na hovno, ale byl tam. Ty vole, dostal. Jenom je ťáka. Dalšího mortara, vole, jsem tady zase rozpíchal kudlou. Mě sere, jak to nemá animaci, vole. Máš, vole. Ale podle mě to prostě... něco stejně tak, jo. Ti dám, vole. Já ti dám, vole. Já ti dám, vole. Ale já mu dávám jako pojetno. Tak to není úplně moc. Ale většinou napálím všema. Ale čurák vám tam házel na kole mini, vole. Teď já jsem ho zabil, ale... nevím, vole. To je jedno, já neřík. Máš, vole, podřez, vole. Spachal, tady vlevo jsou za parákem. Viděl jsem to. Tak jsem tknul na plyn, ty vole, nebo co. Jo. Je feed, tak jsem byl ještě... Nic na hovno, tenhle vlak. Tak jsem to zkoušel.